Dobrý den, vážení diváci Jihočeské televize. Jmenuji se Martin Hrinko, jsem ředitelem místní městské policie a společně s Jihočeskou televizí jsme si připravili pro vás magazín, který ve svých dílech vám představí veškeré plnění úkolů, činností a práce strážníků našeho krajského města. Díly se budou týkat jednotlivých činností, ať už je to činnosti cyklohlídek, okrskové činnosti, dopravní služby a dalších činností spojených třeba s pohotovostními jednotkami a úkoly, které strážníci dnes a denně rutině i mimořádně vykonávají. První díl se bude týkat operačního střediska, to je místa, kde se setkává občan při svém tísňovém volání se strážníkem městské policie zcela poprvé. A tímto začneme. Operační středisko je centrálním mozkem městské policie. Jak už bylo řečeno v úvodu, právě na tohle místo směřují vaše hovory, když v krajském městě zavoláte linku 156. O tom, jak často se lidé na pomoc strážníků obracejí, svědčí nedávné statistiky. Hovorů jsou ročně 10 000. Tak městská policie v Českých Budějovicích přijme ročně kolem 80 000 oznámení občanů. Když se podíváme na statistiky třeba z loňského roku, těch oznámení bývá méně, spíše v zimě, v letních měsících pak počet těch oznámení stoupá. Městská policie České Budějovice, dobrý den. Dobrý den. Volám tady od plovárny, od mostu mezi Sportovkou a plovárnou. Tady skáčou ožralí cizinci z mostu. Jako. Jo, z toho mostu skáčou do řeky, jo, jestli tomu dobře rozumím. Jo, ten už tu má jeden natrženou a trenýrky a jsou pod naplněným stavu. Dobře, já tam hlídko pošlu a koukneme se tam kamerou. Jo, díky. Dobrý, naskla. Městská policie České Budějovice, dobrý večer. Dobrý večer, tady helejte se, přišli sem dva přes ulici tady pán, to vypadá, že když tu paní škrtí, ta paní absolutně bezvládná, nebo jestli znásilně, my vůbec nevíme, co tady se děje, kdybyste sem vzali, koukli na to. A kde se teď nachází? Do doktora Stejskala, myslím, že jsme... A vy jste ostraha nebo? Ano. Dobře, tak já tam hlídku pošlu, taky kontaktujte kolegy a vysvětlete jim tu situaci, co se tam teda děje, jo? Dobře. Tak jo, hezký večer, naschle. Tohle byla autentická nahrávka volání na Českobudějovickou městskou policii. Podobných hovorů strážníci přijímají tisíce. Někdy jde o banality, v některých případech se ale jedná i o život. Důležité je zmínit, že ať už jde o jakýkoliv typ problému, strážníci ho vždy budou brát se vší vážností. Tak asi jedním z nejčastějších důvodů je rušení nočního klidu tady na městě. Potom jsou to stížnost na opilce, na bezdomovce, ty tady dělají velký problémy. Nějaká ta doprava taky samozřejmě. Nejvíce problémů řeší strážníci z logických důvodů v centru města. Právě tam je totiž největší koncentrace lidí, a to jak ve dne, tak v noci. Velmi často se ale také hlídky vydávají na sídliště, zejména na Máj, kde bývá rušení nočního klidu prakticky na denním pořádku. Dojezdová vzdálenost na místo určení je navíc v naší metropoli velmi krátká. Zhruba maximálně do 5 minut. Když je to opravdu akutní, tak hlídka tam je velmi brzo. Strážníci městské policie ale zdaleka nespoléhají jen na tísňová volání. S monitoringem českobudějovických ulic jim pomáhají i bezpečnostní kamery rozmístěné po celém městě. V operačním středisku jsou desítky obrazovek, mezi kterými mohou strážníci libovolně přepínat a dohlížet tak na pořádek v krajské metropoli. Třeba na náměstí tam máme na každém rohu. Jo, takže vidíme hodně podrobně, co se tam děje. No. A zdaleka nejde jen o náměstí Přemysla Otakara II. Kamery jsou téměř všude, v historickém i širším centru města, na sídlištích i na vytížených křižovatkách. Celkem jich jsou 200, z toho je 93 kamer otočných. Strážníci tak mohou na dálku s kamerou hýbat zleva doprava i ze zhora dolů. Samozřejmě s nimi lze i libovolně přibližovat. Díky tomu tak městské policii neunikne vůbec nic. Kamerový systém je pro strážníky velkým pomocníkem. V průběhu našeho magazínu o
něm jistě bude ještě řeč. Do dnešního vydání se už ale víc nevejde. Mějte se krásně a brzy se budeme těšit zase na shledanou.